Hobbit Mac od firmy CDS, od španělské firmy CDS. Celkem pěkně tvarovaný Mac. Dělá se i verze se střenkama, i tenhle je připravený na přimontování střenek. Ale tak, aby se dal optimálně nosit na krku, tak je lepší bez střenek používat ho jenom jako utiliťák. Docela i dobře se to drží. U španěláků teďka poslední dobou dost lidí si stěžuje na nesouměrný výbrusy. To je bolest všech výrobců. Tady je trošku nedobroušená špička. Je otázkou, jestli to není schválně, protože to je outdoorový nůž a ta špička je nejslabší částí. Nevidím to poprvé takhle zabroušený, že ta špička není úplně do ostra. Není to problém, je to otázka 15 minut si to dobrousit podle představ. Asi by to tak být nemělo, ale bohužel ani věhlasní výrobci v současné době nejsou 100% v těch výbrusech. Celkem sympatický pouzdro, tak šanda je málo výdaná, vždycky to bývá nějaký řetízek nebo něco podobného, nebo paracord. Tohle je na krk určitě příjemnější než řetízek, kdexový pouzdro.